Naše rozlučka. Ta Majdek neukřičel, ale... Svíkající sendvič! Svíkající sendvič. To byl nejšílenější nápad. Ale vzhledem tomu, že Milesa tahne karamel, tak je to možné. Ano, vážení přátelé. Karamel je ještě možné nechat onemocnět. Otáčí kolečkama, zapálí ohňostroje.
Vybuchne. Železo to asi pálí rudné stechy. A karamel je cukr, co se už neuzdraví. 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 Cukr, co se už neuzdraví. Karamel je cukr, co se už neuzdraví. Karamel je cukr, co se už neuzdraví. Děkujeme moc.